že by nebyl problém. A ty se, Kristýno, té debaty účastníš. Nemůžeš říkat, že to je problém těch druhých a tebe se to netýká. Co je tohle za přístup, prosím tě? Ale prosím tě, nekřič. Takže já křičím, já se chci hádat, až jako nějaký slizký krtek si tady razím svoje vlastní chodbičky. A to se budu, tak já možná budu i křičet. Velmi se omlouvám. Ty si myslíš, že já nechci, aby nám bylo dobře? Ty si myslíš, že jsi jediná, která má před naším setkáním křiče v říše? Nejseš, holčičko, nejseš, ale na dobré náladě nám tady všem nepřidáš celý den, mých prdelejšce. Tak ty se vykazíš s obálkama, který jí tady necháváš. Já jsem se tě o ní neprosila, já ne. Taky nejsem ráda, že nemáme pohodu. Hele, třeba to prostě nejde mít pohodu. Třeba u nás v rodině stejně tak jako ve světě, kurva, teďka není pohoda. Ale o to jsme tady my, tvoji nejbližší, abychom se dokázali pobavit i o těch blbých věcech. Když se nemusíme scházet vůbec, když můžeš klidně odjet, ty obálky můžeš dát něco úplně jinýho. Co si nebo kdo si myslíš, že seš? Jestli chceš žít ve svém komfortu, prosím, tam jsou dveře do tvý pohody. Najednou jsem si uvědomila, že je to moje matka, kterou dlouho, dlouho, až mi to dojíma nemám, jo. A hrozně mě některé ty věci, především s tou starší dcerou, prostě tu maminku připomíná v tom vztahu konkrétně ke mně. Zvláštní tohle bylo, že jsem od prvního toho čtení, kdy ta inscenace, tak jsem já prostě zaujala dosti negativní stanovisko k té starší dcerce. Ta druhá, která je o mnoho mladší, že jo, to je takový ten můj mazlíček. A tady tahle ta prostě podnikatelka, která tak jako ráda bych ti pomohla a proč jsi neřekla a tak dále, ale nezavolá, nepomůž. Po té velké hádce se s ní zpětně udobřovat, tak tam jsem hledala takový jakoby, nějaký styčný body. No, nebylo to jednoduché, ale myslím si, že na téhle tý roli konkrétně mě teda pomohla ta moje matka. Not if your life isn't too old, not if your men are too old, not if your children are too young, just one. Within long time no see, I think it is the most natural, because for me, in the context of a sauna, there is no other way to be other than naked on stage. And in Finnish there's a saying that we are born naked and we die naked. And for me it also represents a little bit the whole circle of life, and everything that happens in between is just layers of different identities or different lies that you put on yourself in order to, for the outside world to perceive you. But the sauna is a holy space for us, and there is, you get naked, not just physically, but also psychologically. It is a space where you share the secrets, you share your worries, your fears, you share your dreams with the person you are. And in the sauna, it is with the cleansing, cleaning the soul and in the body. In this sense, I think the human can only be naked. And yeah, it feels very natural. It would feel very strange to then come, I don't know, into the space being naked if there's no purpose for it. But where the sauna is, I don't know, it's inevitable. Wir haben die Geschwindigkeit entwickelt, aber innerlich, da sind wir stehen geblieben. Wir lassen die Maschinen für uns arbeiten und jetzt denken sie auch für uns. Unsere Klugheit, die hat uns hochmütig werden lassen und unser Wissen kalt und hart.
Aber vor Klugheit und Wissen kommen immer, immer Toleranz und Güte.